pak víte, co mají společného Ronald Reagan a Miloš Zeman? Zatím nic. A teď ruku nahoru, kdo nikdy nepřispěl na charitu, nikdy nebyl na žádné charitativní akci, nebo sám nedělá charitu. Výborně, všichni, že jo. Ale já jsem chtěl říct, že on se člověk té charity ani pořádně nevyhne, že jo. To prostě bez charity dneska ani nenakoupíš, jo. Přijedeš do chodáku na to parkoviště, zaparkuješ, otevřeš dveře a za dveřma už stojí sociálně potřebné, že jo. Aspoň my to tak máme v Budějovicích, jo. Tak se tak jako přes něj nějak dostaneš, když si vytáhnout ten košík, to máme takové tu kukaň, aby na ty vozíky nepršelo, jo. Tak si vezmeš ten vozík, tam jsou dva. Ono to mají nejen, aby to nepršelo na ty vozíky, ale aby to nepršelo i na tyhle ty dva kluky, co tam jsou taky sociálně potřební, co máš co dělat, abys 10 korun uhájil. Jo, abys to mohl strčit do toho vozíku, že jo. Přijedeš zpátky, vytahuješ lahváče a flašky, prostě včera byla kalba, že jo, za tebou stojí tří. Jo, natažených 6 rukou a to se ještě mezi nima protáhne týpek, co ti vrazí do ruky mončičáka a papír, jo. Tam je napsáno, že on vůbec ti nerozumí, vůbec s tebou nebude mluvit a že si to vůbec nemusíš kupovat, jo. Tak si to dám do kapsy, jedeš dál, že jo, cestou do obchodu si koupíš pastelku, růžovou tušku, jo, koupíš si k tomu ještě kytku, jo, a u dveřích na tebe ten němej začne řvát, že jsi mu nevrátil toho mončičáka, jo. No tak mu za to něco dá, že v krámě zjistíš, že nemáš za co nakupovat, jo. Takže takhle ty charity prostě jsou všude a nedá se tomu vlastně vyhnout a já nic proti charitě nemám, ale mám pocit, že některé charitativní akce jsou vlastně nákladově mnohem dražší, než je ten výnosnost, že jo. Jo. Ono taky, když jste ředitelem prostě nějaký nadace, tak taky nemůžete jezdit ve favoritu, že jo, potřebujete dva Mercedesy, jo. Takže některé ty charity vlastně jsou tak jako přesto PR, nic proti PR, potřebujete, jak jsem říkal, potřebujete, aby tam lidi dorazili, ale některý jsou až řekl, na hraně, jo. Já třeba, když teď řeknu všichni vozíčkáři vstyk, jo, tak tamhle paní už se ofrňuje, ten už tady dělá rypáky, že jo, ale když někdo uspořádá charitativní běh pro vozíčkáře, jo, tak to všichni tleskají, prostě, jo. Přitom si myslím, že ty kluky to z těch vozíčků pěkně nazvedne, jo. Tak ty to jsou takový ty záležitosti, a to mě vrtá hlavou nejvíc, jako takový ty akce, že si zkusíš třeba sedět na tom vozíčku, jo. Tak co asi na tom zjistíš, ty, jo. Si tím jako sledujou, jo. Já mám třeba astma, nutím tě, aby si škrtil, ať si to vyzkouší. No, pánové, poškrťte si chvilku, že svoje ty, ať si to zkusíte, jaký to je, no, je to na hovno, že jo, to nemusím zkoušet, to víš, že... No zkusit to, že jo. Nebo ta kavárna po tmě, jo. Co asi tak zjistíš při návštěvě kavárny po tmě, jo. Že je mnohem lepší vidět, než být slepej. Nehledě na to, můžeš si být vůbec jistý, že dostaneš to, co jsi objednal. Je to máš kuchař slepej, servírka slepá, ty kvůli té tmě víš hovno, jestli ty pistácie, co ti přinesli, nejsou 2 roky prošlý. A když jsi zavolal vedoucího, ani nevíš, že jsi už přišel, že jo. Když máš s sebou prostě věci, třeba chceš si někam odložit, jo, kam si odložíš v kavárně pod mě, ty vole, ty si ty věci chceš nejen odložit, ale taky zase odnes ven, že jo. Takže všechno v té kavárně pod mě podle mě držíš takhle v náručí, že to vůbec nemůžeš odpustit. Že prostě bys o to jinak přišel a teď mi řekni další věc, nejdůležitější, jak oni to tam teď v té kavárně pod mě budou dělat s tím EET. To ti tam do ruky vraze jako nějaký cár papíru, jako že to je účtenka nebo co. Ty když vylezeš ven, když se po půl hodině rozkoukáš, že jo, než kvůli tomu sluníčku, že jo, tak zjistíš, že místo 5 kila, co ti měli vrátit, máš v ruce 200, jo. Kabát ti nesedí a nemůžeš se zbavit pocitu, že jsi původně přišel v bundě, jo. A v ruce místo účtenky máš toaleťák, vidíš na něm akorát tak hovno. Jo. Přitom, přátelé, nezapomeňte, že vyžadovat účtenku je v rámci elektronické evidence tržeb vaše občanská povinnost. Jenže na koho máš napsat udání, když jsi ani neviděl, kdo ti to nedal? A to je další věc, jak to ty lidi z toho finančního úřadu v té tmě budou kontrolovat? To je prostě tolik otázek, no prostě já už jsem využil toho formuláře, co je na ministerstvu financí na těch jejich webových stránkách a už jsem rovnou napsal anonymní udání, jsem to poslal Babišovi, ať si na tu kavárnu pod mě pěkně posvítí.